Strana 27, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. 2 hektolitry plus 300 litrů plus 4 decilitry rovná se juj, jenom decilitry. Takže já to musím nejdříve převést všechno na decilitry. Hektolitry na decilitry, 1 hektolitr to se rovná 1000, že jo? tisíc decilitrů, takže to je 2000, 2000 decilitrů k tomu 300 litrů decilitry, 1 litr a to si myslím deci, 10, to je 10 decilitrů, takže tam přibyde nula takže plus 3000 decilitrů a tady s těmi decilitry se nic nestane, 2005 500 4 decilitry. Tak, zase hektolitry, decilitry, mililitry, mililitry a na decilitry. Tak tohle zůstane stejné 6 hektolitrů. Takže to je jako předtím 6000 e, decilitrů 6000 decilitrů plus tech 30 decilitrů zůstává. Všechno převádím na decilitry. A teďka pozor. Mililitry, decilitry. Takže jeden decilitr, 1 decilitr rovná se 100 mililitrů. Takže to bude 40, jestli se nepletu. Plus, tady mi chybí čárka, 40 decilitrů. Tak, 6030, 70. 6000, tady ta nula, bych na to nezapomněl, 70 decilitrů. Ještě jeden společný příklad. Litry, decilitry, centilitry na litry. Tak pozor, na litry. Takže tady a tady to je v obráceně. 10 decilitrů rovná se 1 litr, takže to bude. Tohle musím obsat nejdřív. 32 litrů plus 5. 5 litrů plus. A tohle jsme tady ještě neměli. Centilitry na litry, čili 1 litr rovná se 100. Já nejsi vzpomenu, 100 centilitrů, takže tohle. 600 to je 6 litrů, takže jedeme 32, 37, 43, 43 litrů. Tak, B je vaše. Nemůžeme sčítat různé jednotky, vždy si musíme podívat na to, na, v čem má výjít výsledek, takže tady zůstanou litry, ale převádíte hektolitry, decilitry na litry a potom počítáte. Tak, a já už vás nebudu zdržovat, přerušte si video vypočítejte a za chvíli se podíváme na řešení. Tak jak jste počítali, jak vám to vyšlo? Tak nejdřív to. Moje bezvadný. Na ty litry 8200 litrů plus 420 litrů plus 5 litrů rovná se 8625 litrů. Tady se znovu převádělo na litry. Čujo. 80 tisíc litrů, 800 litrů, 80 litrů. Jo, takže to výsledek 80 tisíc, 880 litrů, zase na litry. Další, takže tady 4 hektolitry byly, bylo 400 litrů, tohle zůstalo 325 plus decilitry na litry 30 litrů. Výsledek 755 litrů. Tak. Sčítali jsme jednotky objemu. Pozor, musíme sčítat vždycky jenom jednu. Decilitry, litry. Vždycky to převeďte jenom na jednu. Nemůže být každý pes jiná ves.